Zlín dnes poprvé inkasoval už v 8. minutě a nakonec těch gólů bylo celkem 5. Pane Jelínku, kolikrát jste si říkali, že nesmíte takhle brzo inkasovat? Už častokrát, no, ale Sparta dneska předvedla kvalitu a předvedli kvalitu hlavně v 16. Takže my jsme byli konkurenceschopní ten první poločas herně, ale druhý poločas po třetí brance už to byl takový průchodák, jako, takže tam už jsme neplnili taktické pokyny a Sparta předvedla větší kvalitu daleko než my. Před zápasem jsme se bavili o tom, že potřebujete předvést poctivý výkon. Povedlo se to? No, já myslím, že jako kluci to odmakali, to nemůžu říct. Tam jsem neviděl, že by někdo polevil, ale prostě bylo to málo. Dělali jsme potom obrovské chyby, ten hlavně druhý poločas. Ten první poločas ještě dobrý, jsme tam dali branku, pak obdržíme zase ze standardky. A v tom byli Sparťani silní, ty balony do 16 byly ostré a byly důraznější tam. Ale říkám, po té třetí brance, jak kdyby se nám to tam rozpadlo vzadu a už to bylo jenom o tom, kolik dostaneme branek. Chyběl právě u těch standardek nebo celkově u těch centrovaných míčů Václav Procházka, který si asi, řekl bych, řídí tu obranu uvnitř vápna. Jo, jak může být, ale jsou tam další hráči, no, tak musí si s tím poradit líp, neporadili si. Zaslouží pochvalu aspoň Matěj Rakovan, protože i když inkasoval 5 branek, tak několik dalších výborných zákroků tam předvedl a ubránil tak dalším brankám. Určitě, Raky to zvládl dneska velmi dobře, jak zákroky, tak jak hrál nohama, jak rozehrával, tak tom šel nahoru a to je vlastně asi jediný hráč, který nám to tam držel.